ulicích Bostonu. Nebyla to žádná gangsterská vražda, je to příliš nedbalé a něco se jim nepovedlo. Pracuje na případu agent FBI. Nádhera, všechna spodina v klidném městě Bostonu tady začne umírat a ty si myslíš, že to nesouvisí? Jsou to špatný chlapy, teď jsou všichni mrtví. Obětmi jsou gangstři. To, co tu máme, pánové, je možný počátek první mezinárodní války mafie. A vrahové si myslí, že naplňují misi od Boha. Každý, koho považujete za zlýho, nemyslíte, že je to trochu zvláštní a trochu vyšinutý? Jsme něco jako non-stop. Nevždycky jdou obchody, ale otevřeno máme pořád. Tohle bylo pěkný. Byly dva střelci. Prostě fantastický. Ten chlap je dost chytrý. Ten na nás brzo přijde. Víme to, co jsme se dozvěděli od sousedů. A obecný názor je, že jsou anděle. Amen. V místě, kde vládne násilí. Znič všechno, co je špatné. Tak, aby dobro mohlo vzkvétat. Jeden muž zákona neví, zda vrahy chytit. Já věřím, že to, co dělají, je nutné. Nebo se k ním přidat. Všechny věci, které bych si přál dělat, tihle kluci dělají. Půjdeme po nich do posledního dechu. A každý den budeme prolévat jejich krev. Rozpoutala se velká střelba! Pokrevní bratři. Uvidíte na videokazetách společnosti Intersonic.